Zdarec lidi, tady Freddy a vítejte u dalšího videa, tentokrát ze hry Planet Coaster. A v téhle hře si vážně neuvěřitelně užijeme se stavěním různých naprosto neuvěřitelných atrakcí, různých horských drah a zhradů nějakých strašidelných a bufetů a cestiček a stromečků a různých světýlek a podobných věcí, které mě naprosto neuvěřitelně baví. Když jsem byl malinkatý chlapec, co si hrával někde na pískovišti, tak jsem fakt jako miloval hru Roller Coaster Tycoon, nebo stříkejte si tomu, jak chcete. Já jsem ji fakt hodně. A tohle je něco, co bere Tycoon a předělává to na úplně nový level. Podívejte, co tady můžete udělat, pane bože. Teď tohle je naprosto božský. To jsem sice neudělal já, ale pane bože, to je naprosto dokonalý. A coming soon. Tahle hra je ještě ve fázi jakoby vývoje. Takže není dokončená, není tam polovina věcí, jak tady můžete vidět, nejsou tady žádný blueprinty, ani nějaký horský dráhy, ani shopy, tady nejsou, ani terén tady není. Je tady toho docela málo ještě. Ale už jenom to málo, co tady je, naprosto dokonalý, pane bože, já nemám slov. Dobře, pojďme si na procházku parkem. Já se tady takhle hezky převtělím do role nějakého malého človíčka tady, třeba tady do role, ta grafika je fakt boží, to jsem jako, nevím, ještě jsem to neřekl, ale fakt to tohle video řeknu asi hodněkrát. Tady do role tady paní s redhead vlasama. Jak slyšíte, jak se normálně baví, je to fakt boží, fakt božská hra. Když se jak podíváte na ty jejich obličeje, každý člověk tady má vlastně v podstatě jedinečný obličej, podívejte se na to, to je vážně skvělý. No a jako, když vidím jenom tady tohle a představím si, co z toho můžou jako udělat, to je fakt boží. Ukážu vám, co se tady dá tak jako dělat. Máme tady buildings, mezi ty se radí třeba různé zítky, ploty a takové věci. To, co se mi na téhle hře fakt líbí, je tady v toho jako hodně, tak je to, že vy tam prostě neplácete obchod, který je už hotový, postavený. Vy si ho musíte postavit sami. Musíte tam dát sloupy, musíte tam dát stěny, světla, prostě všechno tam musíte dát vy. A my si takový jeden obchod dneska zkusíme postavit. Takže, já si vyberu třeba... food shop. Vy tady můžete postavit takovouhle věc. Zatím jsem jaksi bohužel nepřišel na to, jak se ty věci otáčí, každopádně nějak to nejspíš půjde, já si úplně nejsem jistý jak, ale nějak by to možná teoreticky čistě mohlo jít. Ale není to tady nikdy napsané, já prostě netuším, kde by to tady mělo jakýmsi způsobem být, každopádně můžeme tady osvětlit ceduly. A to je to přesně, co já teď udělám. Coming soon jsem si osvětlil. Wow, každopádně, co já jsem chtěl udělat, plásnu tady tohle, takže já si najdu nějaký úhel pohledu, ve kterém by to mohlo teoreticky být. Tady to zkusíme, tady se mi to líbí. Tak a to, co já teď udělám, je, že tam dám walls a vyberu si tady tohle. Úplně netuším, jak se tomu dá měnit barva, každopádně... To mě netrápí, protože asi tam dáme tady tohle, protože tohle je hezký, to se tady vhodí víc. Tak a dáme sem hezky tu stěnu. Teď, kdybych věděl, jak se to otáčí, tak bych to otočil, každopádně já to nevím, takže zkusím pomačkat všechny klávesnice na svoji klávesnici, teď jsem to jaksi vymazal, nevím jak. Každopádně fakt netuším, jak se to sakra otáčí, pane bože. Jestli to někdo víte, tak mi to řekněte, prosím vás. Oni už tam chodí, pane bože. Já tam dám nějaký světlo, ať se jim to tam líbí. Dáme sem třeba... Bílý, ne, to je moc nudný. Lanterna, to vypadá zajímavě, ale... Nic pro mě, víte co, já tady dám nějakou věc. Nějaký sloup. Můžu tady dát nějaký sloup, prosím vás. Decorations, to není ono. Building attachment, ne, wall extras, no, tam by to mohlo být. Co to je? Netuším, co to je, každopádně roofs. Ne, tady už jsem něco viděl, už jsem tady něco viděl. Pipe, já nechci pipe, sakra. No to nechci, walls. Je tu nějaký sloup, prosím vás, já tady žádný sloup nevidím. No, nevadí, já jsem tam třeba tady tohle, třeba se mi to tady bude líbit. OK, takhle mi to tady postavím a teď tady dám nějaké to světýlko krásné, takže...
Hehehehe, to je vtipný, nesměj se. Takže tady pokusím nějak umístit. OK, to by nešlo. Takže já to tady nějak dám možná takhle. Tak. Tak nasvítím tady svůj vítězný oblouk. To je Freddyho vítězný oblouk odteď. OK, jsem to dát očividně nemůžu, tak já to dám aspoň sem. Nice. To jsem přesně chtěl. Vždycky jsem si chtěl tady nasvítit nějakou random věc. To byl můj celoživotní sen. Já tady ještě třeba můžu tady postavit nějakou věc zajímavou, tady tohle nevím co je. Každopádně, to co se mi líbí na téhle hře je taky to, že to můžete dát absolutně kamkoliv ty věci. Žádné jakoby větší omezení, co kam můžete dát, tady není. Podívejte se třeba na ty světla. No to není světlo, tohle je světlo, můžete dát prostě kamkoliv. Sice tady to nejde dát, protože to nesmí být na zemi to světlo, ale šlo by to, kdyby to nebylo světlo. Tu vlajku třeba můžu dát kamkoliv, prostě kam se mi tady zachce. Třeba sem si dám. Jo, výborný nápad. Každopádně, hlavní věc, o které je tahle hra, jsou atrakce. Ale těch tady máme požehnaně. Takže tohle parku fakt někdy chtěl jít, jestli někde víte nějaké podobné místo, jako je tady tohle, tak prosím vás, pošlete mi lístek tam, jednosměrnou letenku, už nikdy nechci zpátky. Každopádně, můžeme tady stavět atrakce. Potřebuji placenout entrance, takže vlastně je to samé jako v Tycoonu. Takže tady placenout entrance, placenout exit, to by bylo. A edgenu tady Queenu. To edgeování Queen, neboli nějakých chodníků, se mi vůbec nelíbí, to je příšerný, takhle to tam po jednom dávat. Mimochodem, když zmáčknete šipku nahoru, tak si to zvyšuje, což taky nevím, koho napadlo, každopádně. OK. Dost si to vede z toho k Tycoonu, jak už jsem říkal, proč mi to teď nejde zpátky. Je to nějaký Citroën Z? Není tady Citroën Z. Pak. OK, to jsem úplně nechtěl. Každopádně. Já tady zkusím placenout někam jinam něco jiného, protože tam se mi to nelíbí. Tady dám tady tohle. Entrance. Exit. Tak, tohle bychom nějakým zajímavým způsobem mohli, protože tak daleko, a proč to hlavně jede nahoru, sakra. No to je jedno, každopádně, já to tady nějak zmenším ideálně, takhle, ne, jsem tady nechtěl, každopádně tady tam aspoň k tomu můžu spojit, nebo taky ne, alo? No, nevím, tohle mi moc nejde, každopádně nějak to tady jakýmsi způsobem funguje, není to ještě dodělané samozřejmě, takže tak. Ale tenhle park, to je naprosto něco božského. Tady máme nějaký hrad, nějakou úplně boží sochu, nějaký mosteček, světýlka, všude. Fakt čest tomu, kdo tohle stavěl, to se mi fakt líbí. Wow. To by mělo být nějaká věc tam přidělaná předem vývojáři, takže to je jako čest za tady tohle. Každopádně, ještě vám si ukázat tady tohle. To jsou jakýsi jakoby, nevím, jak bych to mohl říct, nějaký ozdoby, ornamenty, podobné věci. Můžu tady třeba někam plácnout kytku. To je moje, oficiálně moje první kytka v téhle hře. Přesně tak, chodí přes to lidi, asi se jim to líbí tak moc, že přes to musí chodit. Každopádně tady máme tady nějaké maskoty, jak jste si mohli všimnout. Ale jsem můžu dát kytku, tak proč ne, jako samozřejmě. Nevidím důvod, proč jsem nedal, můžeme jich sem tam třeba dát 20. Máme tady věž kytek, já si věřím, já to dokážu. Nahoru, sem to dej. Jo, to je ideální nápad tady tohle. Každopádně. Ještě tady tohle, což nevím úplně co je. Očividně nějaká lepka, ale nechápu, proč to tady teda je. Dám sem tady tohle, což ne. Ježiši Maria, co to je? Hele, to je docela zajímavé, abych to sem dal, akorát, že bych to dal. No se to hýbe? A točí? A... To je moc na mě tohle. Já to dám sem. Tady se mi to líbí. Co tohle za kravina, pane bože. Ale je to boží kravina. Je to boží kravina, to určitě. Každopádně. Mám tady aj balery, kdybyste si chtěli hrát na nějakou amnézii nebo něco takového. Každopádně, lodičku se můžu dát v pohodě. OK. Zajímavá věc. Ještě tady můžu dát kamaráda tobě, jestli chceš. Jo. Ideální místo. Jo, zůstane to na místě. Wow. Jinak. Co je tady ještě zajímavého? Anglická vlajka tady je zajímavá. To tady musím všude dát, protože jsem samozřejmě vlastenec a člověk, který musí všude dávat anglické vlajky a podobný nesmysly, takže teda mají na tebe, kamaráde. Pokud se mi to nějak povede. No ok, možná se mi to nepovede. Každopádně na hrad samozřejmě patří anglická vlajka, takže... No, ne? Tak...
možná nepatří, no. Tak kam bych to ještě mohl dát? Ne, tak ok, já si vrátím tady k tomu svému plátku, dám to sem zase nahoru. Tak, anglickou vlajku bychom měli, ještě to nějak nasvítíme ideálně. Anglická vlajka musí svítit samozřejmě, ještě růžově hezky, to je jasný. Teď nasvítím ze všech úhlů, ze všech stran možných úhlů a podobných nesmyslů. Ještě jedno. A máme to. Každopádně, tohle by bylo zatím asi všechno, co bych z téhle hry mohl ukázat. Ještě tady toho moc není, jak už jsem říkal, každopádně obsah snad přibyde. Já jsem Freddy, doufám, že jste se video užili a my se uvidíme příště. Z dorez lidi!